vol, ty vole, tujce. Pardon. To jsou nějaký zlý dveře. Tam asi nebude nic příjemného, tak tam půjdeme až naposled. Klíček, no paráda. Šmala krysy, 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 slyším, to je krysy. No. Tak na krysy prdím. Tyjo. No a se vrátím tou samou cestou. Půjdu se podívat na ty zlý dveře. Two portals lead to certain death. Choose wisely. Ty vole. Ještě takový složitý rozhodnutí to tady má. Tak jaký? Jaký mám vzít? Napište mi to do chatu. Jedna, dva, tři. Pokud můžete psát. Kam mám jít? Tak co? Takže to asi necháme na mě. Jdeme na těch nejzlejších. Ale ty jo, správně řekl bych. Já jsem se rozhodl sám. Se voda, ty vole, jděte s ní do řídě. No, co se má dělat? Nechte mě bejt, nechte mě bejt. Jo, tohle je super song, ty vole. Taky v době, když to bylo nový, tak to měl každý v, nebo většina lidí to měla v té osekané verzi, jakož ta se, to tak nějak kolovala mezi lidmi zadarmo a vůbec tam nebyla ta hudba, nehrála tam, což si pamatuju moc dobře, jakož já jsem to hrál bez hudby, tenkrát v mladých letech.
Každopádně to taková hluboce asi... Ale... To tady ne. Co asi ani pro každýho. Tak kdo? Já první, to víš. Co jen tak hodil do chatu, abych věděl, že to funguje. Ty, já tady mám benzín, ale vůbec nevím, k čemu je. Čemu tady slouží ten benzín? Plomen med nemám totiž žádný. Jo, tak je to ono. Ty vole. Já hloupý, to by mi Likan dal. Jo, to já to si vzpomínám. A takovýhle flow, to by dneska mohla každá hra závidět. Ty krávo, tam jich je. To jsem udělal já taky, ty vole. To je dobrý vědět. Skýt
šílený zvuky. Past. I need a key. To je dobrý. Děláme následovně. Tak, to se nepovedlo, jsem mu to naběh. Ty vlaši. Tak, tak jsem to udělat nechtěl. Jaký moc spekelný. Tyhle dva za mnou, já nevím vůbec odkaď. Odsaď. Aha. Díky. To je hezký, ale... Že bych sem lezenou kvůli tomu, to se mi nějak nezdá teda. To je nějaký divný, ty vole. Masakr. Kam se hraberu, ty vole. Novej myslím samozřejmě. Starý je boží. Teď já se tady na vás můžu srat.